Takže čus lidi, já jsem Alek a vítám vás do videa, teda úplně prvního videa, dneska to je unboxing. Neznámý balíček, nebo nevím, nebo jako známý vlastně. Ale někdo mi dal a řekl mi, je to dobrá věc, používej ji. A já absolutně netuším, co to je, teď to vidíte, to pak ukážu ještě. A jsem na to zvědavej, ty to ani pořádně nezabalej. Nebo nezabalilo, nevím, jestli to je holka nebo trhu. No. Ještě to tam zůstalo, když mi to dává. Já si to ani nevšiml. No jo. Tak, to je jedno. Jinak jsem na posteli, když tak. Tak, my si to rozbalíme a já fakt nevím, co. Jo, tady je napsáno pro Alex Medium Parkour, já vám to ukážu. Moment. Pro Alex Medium Parkour. Zaostří se. No dobře, to je prostě tak. A nemůžu se to rozbalit. Já to rozbalím. Ježiš. Pomalu. Já se o to bojím. Doufám, že to není nic křehkýho. Ježiš, mě tady vyskakuje Sky. To je jedno. Wow, to je těžký. No, je to zabalený. Řekněte mě, lidi, to je zabalený. Důvodu. Nevím, co v tom je. Ježišmarja. Doufám, že to není fakt křehký. Nevím, co to je fakt. Tak, už to mám také... Už to mám také rozbalený. Sakra! Mě se to tady zaseklo. Už mám takhle rozbalený, jak vidíte. Tak jo. Ne. Co to fakt je, mě to zajímá. Tak jo. Jejda, tak mi to už spadlo, ale lidi, to je spinner, to je spinner, ještě, že tady mám postel, ale mám spinner, jako už jeden mám, ale ten, je pod, ten byl pod vodou, a stejně byl docela i blbej, ale tenhle spinner je hustý, tenhle znám, vím, jaký to je jméno sice, ale nikdy jsem ho neměl v ruce. Terra Spinner. Nikdy jsem ho neměl v ruce. Ty, proč mi tady furt píše, nevím, jestli to vidí. Ale tohle je tak úžasný. Já jsem dostal Terra Spinner, lidi. To je hustý. Jsem fakt nečekal. Myslím, že tam bude, nevím, nějaká hračka jiná. Třeba nějaký autíčko. Ne, já to zase ne, ale... To je nějaká pomůcka, nebo nevím, ale tady to. To vážně je dobrý. To jsem fakt nečekl. Krásu. To je spinner. Tak jo. Teď vám to ukážu ještě. Teď tentokrát uvidíte. Ale tohle je hustý, lidi, já mám spinner. Teda Tero. Šumarie. Promiňte lidi, já si vypnu Skype. Omlouvám se. Ano, omlouvám se. No, takže... To je dobrý, jako... Mě pořád padá. Jenom s Tero svým. A myslím, že se to nejlíp roztáčí takhle. Tady tím, nevím. A ne tady tím. Já jako nikdy neměl, ale možná to je tak dobrý, nevím. No. Je. Ještě, že tady mám postel, to je fakt štěstí. Tak jo, tohle je dobrý, hodí se mi. Takže já bych proto, tohle by bylo tohle všechno teda. A se s vámi loučím, po případě odběr, like a zatím čau.